Prekérní situace. No a do takové prekérní situace se nám podařilo dostat i tak známého a ostříleného profíka, jako je Pepa Laufer. Ten totiž dostal nádherný dárek, nádhernou výhru, abych to řekla přesně. A jakou z toho měl radost, na to se teď podíváme. Přichází a přijíždí zvrt paní Marie Horka. Tady už je, to je tvoje favoritka, Pepíku. Pozdravte se, zatleskejte jim, prosím vás, pěkně, protože to je nádherný spojení. Divácká vítězka. Pojďte na chviličku, pane Laufer, na chviličku, jenom opravdu nezlobte se na nás. Absolutně nemám zájem, protože nejste spokojen s cenou? No s cenou jsem nesmírně spokojený. Co říkáte paní Marie Horké? Nic. Bylo řečeno, že máte jít do rána prakticky, co s ní budete dělat? Já nevím, ale kdo si to vymyslel tohle? Se na nás zlobíte teďka, co? Ne. Máte o večeru nějakou představu? Jo. No, že se budete ptát třeba hezčí věci, nebo budete mít rozumnější otázky a to jako mě... To... Nesmíte se na mě zlobit, mě to nebylo příjemný. To vám nebylo příjemný? No... A vám to bylo příjemný se na to dívat? Vám to nepřišlo legrační vůbec? Ne. Vám jo? Nevím, ale diváci se bavili. A diváci se baví rádi ze škodolibosti, jako taky, no. A vy se na nás zlobíte teďka v tuhle chvíli? Já nevím, jestli jste to zorganizovali vy, tak jako nemám důvod jako z toho být nadšený, jakože v žádném případě, tak. Nicméně, vítězka je, respektive vás vyhrála, má vás až do rána. Co s ní budete dělat? Nic, odejdu domů. A co s ní? To je váš problém. Máš nějakou otázku, Markéta? Pane Laufer, paní Maruška byla velice nadšená. Pepa Laufer! Ahoj. Ahoj, u nás. Pepičku, tak jsme tě dostali. Paní Maruška byla nadšená, ale ty moc ne. Tak jsem taky nalít, no. Hezky si dám nalít. No, ale no... To se stane, no. Je to ptákovina. Já jsem to pak, když mě to řekli, že to je do ptákoviny, tak jsem říkal, ježiš, já, že mě nenapadlo na to reagovat nějak rozumně, ale já jsem živě zpíval. A do toho živého zpívání tam chodila tato... Paní Marie. Já jsem říkal, co tady dělá, jako co? Proč tady je? A to byste neviděli celý, kdybyste to viděli, opravdu, já to zpíval 7 minut. A ona už si mi sedala na klín a objímala mě a teď mě zavalila úplně celá. Tak to jsem vydržel, jako to jsem říkal, dobře, jsem profik, musím to dospívat nějak. A Karel Gott, ten se smál, jo, ten tam stál. On tam byl taky, jo, Karel. No ten tam byl a já jsem říkal, tak ten to musel vědět asi, nebo ne, je to možný, ne, asi. Ale já teda... No jo, no, dostali mě. A potom, tak jsem utekl do té šatny. Tam jsem zavřel. Já byl takový uražený. Já si tě takovýho vůbec neznám. Ne, já byl opravdu, to se to trapný, já byl uražený, já jsem, bylo to... Ta kamera do toho, veď, jak to snímala. Já jsem říkal, proč? Proč tady všechno je? Mě nenapadlo.